Když se řekne finanční služby a MLM, tak hodně lidí zbystří, protože do finančních služeb se hodně lidí dostalo právě díky tomu, že prahli potom udělat si svoji firmu ve firmě, být finančně nezávislý, vytvořit si svůj tým. A tadyhle ten příběh, který jsem teď pojmenoval, tak ten se možná týká i někoho z vás, kdo sledujete tadyhleto povídání se mnou a s Jirkou Šedkem. Jirka Šedek je člověk, kterýho jsem si pozval na dnešní povídání. Byť je to na dálku, tak si myslím, že jsme udělali maximum pro to, aby jsme vám dali co nejvíc informací v co nejlepší formě. Jirka teď sedí někde úplně jinde než já. Jirko, řekni prosím, kdo jsi, co děláš a kde seš? Tak, krásný den, Pavle, děkuji za pozvání. Jsem teď u Ostravska na hranici s Polskem, tak bych spíš řekl než dobrý den, spíš možná dzień dobry. A jmenuji se Jiří Šedek, jsem bloger, podnikatel, zabývám se síťovým marketingem, to znamená stavěním týmu, školením a tím, že dělám v oboru spotřebního zboží, tak je to trošku odlišný obor než to, co asi čím se zabývají tví klienti nebo partneři, co prochází tím kurzem. A dneska jsme asi proto, aby jsme si trošku to popovídali o těch rozdílech a nějak to víc zajít do hloubky. Mm-hmm. Tak já jsem začal tím, takovým tím příběhem, který je asi nejčastější v těch finančních službách, za kterým já jsem se sám setkal. Tak možná velmi krátce můj příběh, který začínal ve finančních službách v roce 1993, tak začínal v oranžové pojišťovně holandské National Nederlanden. Těch pojišťoven se tady začalo tenkrát objevovat víc. Byla tady jenom česká pojišťovna, kooperativa a v podstatě ten trh byl prázdnej. A hodně lidí tenkrát tak se rozhodlo, že vstoupí do toho trhu těch zahraničních pojišťoven. Jak běžel čas, tak se tady začaly objevovat první poradenské firmy, které byly postaveny právě na tom MLM. A my, kteří jsme byli jednobarevní, což já jsem byl, tak jsme tomu napřed nerozuměli, nadávali jsme na to. A potom postupem času, tak možná některý lidi to měli jako já teď mluvím sám za sebe, jak jsem to měl, tak jsme začali tak pošilhávat po tom, jak by to bylo pěkný být pestrobarevnej a nebejt ten jednobarevnej. No a já tu moji éru, kterou jsem 20 let věnoval finančním službám, tak jsem jenom krátce věnoval tomu, že jsem prodával a potom delší dobu tomu, že jsem vedl a řídil týmy. No a když to vezmu hodně skokem, tak v roce 2010 mě pozval můj šéf do multilevelové společnosti poradenský. A tam já jsem během půl roku přišel na to, že prostě pro mě finanční služby a multilevel vůbec nedávají smysl. A v zásadě tam jsem ukončil svoji kariéru s poměrně velkým týmem a začal jsem teda dál učit finanční poradce, jak na internetu přitahovat pozornost zákazníků a získávat je tam. Přestože to mám tak, že multilevel a finanční služby nejsou dohromady, tak sám jsem přesvědčený o tom, že lidi, kteří třeba multilevel dělají, a ty seš toho důkazem, tak pokud ho dělají se zbožím nebo se službama, který k tomu přináleží, tak se tím multilevelem nechá asi docela dobře živit. A teď teda první otázka na tebe, Jirko. Řekni, jak ty spatřuješ rozdíl mezi prodáváním finančních služeb v multilevelu a prodejem čehokoliv ostatního v multilevelu? Z mého vlastního pohledu, tím, že já jsem nikdy financemi neprošel a je to možná i roztomilé, že mě nikdo nikdy s ničím neoslovil. Tak jsem teda zkušenost nikdy nezískal, ale když si to vezmu z pohledu, že mám lidi finančníky v týmu, spoustu jich znám i osobně, tak z mého pohledu ten hlavní rozdíl je v tom, že finance jsou jako vysoce odborná činnost. Musím mít spoustu informací o tom trhu, o ekonomice, o účetnictví, o těch pojistných věcech a je to hodně náročná informace pro toho člověka. Když to naopak, síťový marketing byl původně vytvořen pro distribuci spotřebního zboží mezi masu. To znamená naopak amatérská činnost. A ten model má vlastně v síťovém marketingu spotřební produkty, a jedno, jestli to je zdravá výživa, kosmetika, domácí doplňky, to je asi jedno,
ale je to o spojení drobné práce obrovské masy lidí, který každý z nich trošku spotřebovává a dělá, jak říkám, lehký obchod, prostě kamarádky v práci, známí, rodina, hotovo. Takže spíš asi v té úrovni, že vlastně finance jsou odborná činnost, náročnější i na profesionalitu toho člověka, to se nedokáže naučit každý. Takže menší týmy a jako menší týmy profesionálů, to, co dělám já, je spíš o řízení velké masy lidí, to znamená spíš o manažerské činnosti, nikoli až tolik o té samotné poradenské práci, jako to třeba v těch financích. A ty jsi říkal, že máš v týmu hodně finančníků, to znamená, a tam máš lidi, kteří ještě dělají finanční služby a vedle toho dělají něco jiného, nebo dělali finanční služby a teď dělají něco jiného? Je to spíš možná oba tábory. Že jak jsi říkal, že vlastně ta první vlna těch lidí, kteří do těch financí šli, tak ono v době, kdy tyhle věci nebyly, začínaly, tak se to možná dělalo trošku asi jiným způsobem než dneska. A dneska už je ta konkurence taková, i samotné banky tlačí na pojišťovny, na ty marže tlačí, prostě je tam daleko větší pres v tom trhu, tak spousta lidí z toho trhu odešla. Protože samozřejmě je to podnikání o každé jiné, takže hodně lidí odešlo, ale často se děje to, že třeba se s někým potkám z toho oboru a on sám dělá finance, protože mu vyhovuje ta profesionální práce, klienti, tohle, ale má třeba manželku a chce, aby se něčím bavila. Prostě já pracuji s tou manželkou, on mi pomáhá, podporuje, dává kontakty, takže vlastně je spíš takový, jako říkám, tichý společník. Jo, jo. Ty jsi mi říkal, když jsme se spolu bavili někdy před týdnem, tak jsi mi říkal nějaký příběh nějakého finančního poradce z Německa, jestli si to dobře vybavuju. Mohl by si o tom příběhu tady něco říct? Můžu. Já jsem dostal vlastně německou kariéru do ruky, nás vlastně hodnotí v rámci střední a východní Evropa. A vlastně to, co se děje u nás, to znamená, jako řekněme, nějaký jako ta finanční reforma, my jsme na té nějaké úrovni, to znamená, mění se ty podmínky, tlak na marže, banky vyvíjí vlastní systémy pro získávání klientů a chtějí prostě dělat ten obchod levněji než ty zprostředkovatele. Tak tohle v Německu prošlo možná 5-6 let zpátky už. A já jsem se dostal k příběhu pana Williho Fausla. A to je člověk, který vlastně začínal taky prostě v Německu ve financích. Ale on sám napsal, že z toho trhu odešel a začal se věnovat jinému biznisu. Zaprvé asi i z toho, že mu přišlo, že ve finančním biznise se velmi často mění podmínky za běhu. Víš, něco se uzavře, pak se to nějak jako dělá jinak, pak jsou tam podmínky a je to často dost jako nevděčná práce, když ty banky mění ty podmínky za běhu. A on proto se už možná jednoho dnes naštval, že vlastně on dělal u makléřské společnosti a tím, že vlastně nebudu mluvit o ničem jiném, že ve financích se běžně překupují kmeny a přitahují poradci. A tam začala nějaká nová pojišťovna, makléřská společnost a tu síť těch jeho poradců, kterou měl vybudovanou, oni v podstatě přeplatili. Každému milion na ruku, hele, půjdeš, tenkrát byly ještě marky, takže to prostě bylo úplně, dostali milion marek. A tím, že ta nová společnost měla ty samé smluvní partnery, ty samé smlouvy, tak tam vlastně pro ně jenom milion na ruku a začít jenom v jiné vestě, ne v oranžové, třeba v zelené, že jo. A on si uvědomil, že to možná pro něho byla prostě rozření, možná chyba systému. A tím, že ho stejně víc bavilo, než vypisovat smlouvy, tak ho víc bavilo budování vztahů, management, řízení té organizace, že ho spíš bavila ta manažerská práce, tak začal vlastně v stíle marketingu, protože to je pro to, co ho víc bavilo, práce s lidmi, rozvoj talentu a management, tak se spíš našel cestu k tomu stíle marketingu. Bezkrátce jenom. Jo. A předpokládám, když o tom příběhu mluvíš, nebo se mluví u vás, tak asi bude úspěšný ten člověk. Je to asi číslo 3. Ta společnost jmenuje se Veli Fausl, dá se na internetu normálně. A jeho organizace je asi v 12 zemích. A pro představu jeho organizace dělá obrat, jako je roční rozpočet Slovenské republiky. Aha, to je asi dost. Tím, že měl dobrou školu s financí, to znamená obchodní dovednosti, manažerské dovednosti, tak to vlastně vzal a ten management vlastně protlačil svou sítí. Určitě dobrý člověk. Mm-hmm.
Tak já připomenu pro toho, kdo se k nám připojil později, tak sledujete povídání se mnou a s Jirkou Šetkem o tom, jak jde MLM a finanční služby dohromady. Můj pohled na věc je ten, že třeba před 10, 15 lety to šlo relativně dobře. A hodně lidí, kteří vstoupili do oboru finančních služeb, tak začali právě ve firmách, které mají nějakou strukturu, mají nějaký ten MLM model. A začali tam tak, že prostě začali prodávat finanční služby, měli pokud nad sebou měli nějakého rozumného šéfa, tak ten jim řekl, ale kromě těch finančních služeb můžeš taky přivést nějaký jiný lidi, kteří budou ty finanční služby vytvářet, prodávat a budeš si tak vytvářet svůj tým. No a z toho potom ti půjde příjem. No ale tak, jak běžel čas a ten trh se naplňoval, tak najednou prostě to došlo do stavu, kdy tadyhle ten model úplně nejde. Přesto jsou finanční poradci, a já jich spoustu znám, tak jsou ve dvou pozicích v těch multilevelových firmách. Jsem poradce, který prostě vůbec se nezajímá o to, že bych si budoval tým a přiváděl jsem někoho novýho. A jsem prostě v nějakém MLM schématu, mám tam nějaký provize a funguji tam. Pokud mám nad sebou rozumného šéfa, který respektuje mý potřeby, tak se mi tam asi daří dobře. No a pak jsou lidi, kteří přišli do těch multilevelových finančních společností s tím, že si budou budovat ten svůj tým. No a tam je vidět, že teď to jde mnohem, mnohem hůř, než to šlo. A otázka je, jak to půjde do budoucnosti. Můj pohled tady na tu věc je ten, že finanční služby a tadyhle to schéma prodeje úplně dobře nejde dohromady. No a teď tady s Jirkou Šetkem si povídáme o tom, jak v tom MLM vlastně, kdo si zamiloval MLM, tak jak se daří v jiném oboru, než jsou právě ty finanční služby. Jirko, dokázal by si nějakým způsobem popsat ten rozdíl mezi tím, když se začíná dělat MLM ve finančních službách a začíná se dělat to síťování ve firmě, která teda se zabývá něčím jiným než těma finančníma službama. V čem jsou ty hlavní rozdíly? Ono, u nás není takový tlak na vlastní produkci. Protože vlastně většina toho objemu nevzniká obchodem, ale spotřebou těch členů toho týmu. To znamená, u nás je daleko rychlejší nábor, kde jsou menší vstupní poplatky. U nás vlastně člověk začne koupit si pár vzorků na vykoušení třeba za 1500. Žádná licence z začátku, žádná živnost, vzdělávání je zdarma. Takže do té lopaty člověk může nabrat daleko větší množství lidí. A finance jsou podle mě určitě náročnější i na vzdělání toho člověka. Já si jako nic vezlím, ale myslím si, že naučit se něco o pojištění, o těch podmínkách, investicích je daleko náročnější, než se naučit, jak se stříká parfém třeba. Jo. Takže je to méně náročné na lidi a hlavně můj názor, že finance se už se jako nedají dělat úplně jako brigáda, jak se tady dřív prezentovalo těmi makléřskými firmami. Prostě člověk, aby ty finance dělal pořádně, tak je to full-time job. To znamená, dělám finance 24 hodin denně, 8 dní v týdnu, jak se říká. To, co dělám já, tak většina lidí se dostane příjem 1000 euro měsíčně při své práci. To znamená, ten start jednodušší v tom, že je méně finančně náročný, méně časově náročný a je tam asi lepší cílová skupina, protože i ten produkt je, řekněme, emoční a většinou lidí přirozeně zajímá. Když to o finance se většinou člověk zajímá v momentu, kdy něco kupuje, něco mění nebo se něco stalo, ale málo kdo se jako rekreačně zajímá o finanční věci, že jo? Mm-hmm. S jakýma lidma se nejčastěji setkává, jaký jsou nejčastěji ještě typy těch úspěšných lidí, kteří tady do té branže přijdou a stanou se z nich ty prostě mega příběhy, anebo ne mega příběhy, normálně úspěšní lidi. A tím úspěšným myslím, že to jsou teda ty lidi, kteří si vytvoří pod sebou nějakou tu strukturu, která je potom živí. Ono, zajímavá otázka. Na to jsem ještě sám nepřišel. Aha. Ono, ta skupina těch lidí je tak rozmanitá, že se nedá přímo říct, jaký typ člověka tam jako uspěje. Ono je spíš podle mě to víc závislé na těch lidských dovednostech. Jak ten člověk je cílevědomý, vytrvalý, učenlivý a je komunikátor. Často, já bych řekl, jako běžní lidé, jako třeba já jsem dělal původně v kavárně, dojdou dál,
když máme třeba menší schopnosti za začátku a jsme učenivější, pracovitější než někdo, kdo už třeba podniká nebo má za sebou jako kariéru a už není tak, já říkám, pružný. Takže netrudu si říct, jestli to je jakoby muž 35 let, původem strojář, nebo která profese, je to fakt rozmanité. Ale je to právě tím, že to není náročné na, řekněme, inteligenci, že to není složitá práce, ale spíš člověk musí umět jednat s lidmi, umět prezentovat, vystupovat prostě s těma lidmi dobře. Takže já myslím, že tady můžu uspět fakt kdokoliv. Mm-hmm. A když by si měl dát nějaké doporučení lidem, který teď budou vážit mezi... jsou lidi, kteří slyší na to síťování, networking, MLM, a vážili by teď mezi tím, jestli to MLM rozjíždět ve financích nebo v něčem jiném, tak zeptali by se tě na radu, co bys jim doporučil, tak co bys jim odpověděl? Ono, než se dá do práce, tak chci dělat možná nějakou jako inventuru, protože ne každá společnost má zájem mít dlouhodobé partnery v tom týmu. Já jsem s financema setkal s takovou zvláštní věcí, že oni často ty lidi vychovávají spíš jako prodejce, než jako podnikatele. Protože když by tě lidé s nimi myslí jako podnikatele, tak buď si udělají svoji firmu ve firmě v vozovkách, nebo si založí vlastní prodejnskou společnost. Co se děje velmi často. A já osobně, když se tohle stalo, tak finance se obor stejně baví. Zajímá, já jsem studoval finance původně. Ale když bych chtěl podnikat a mít síť s lidma, tak finance jsou dost jako nestabilní prostředí z mého názoru. Takže si prostě inventuru vlastně o plusech, minusech každého toho oboru a rozhodnout se, jestli chci dělat 5 klientů denně a být fakt ten top poradce, ten prostě konzultant. A baví mě tabulky, grafy, čísla, trendy. Tak v tom případě asi určitě finance. Pokud mě zajímá spíš lidi, týmy, organizace prezentací, rozbíhání lokalit a spíš ta manažerská práce, tak možná bych zvážil podívat se, neříkám udělat rozhodnutí, ale podívat se někde jinde, protože jako člověk informacema nic neskazí. Ale dneska nejdražší věc je uzavřená mysl. Teď jsem úplně nerozuměl, co je nejdražší věc? Uzavřená mysl. Aha. Protože řada lidí má zkreslené představy, jak to síťování funguje, protože dřív se to dělalo jako s taškou po zvonkách chlepa na dveře, dneska se spousta věcí dělá po internetu. Dneska je spousta věcí moderně. Takže spíš jenom udělat si nějakou inventuru, co v tom životě chci, jestli to, co budu dělat, naplňuje ty mé očekávání. Já mám mnoho lidí, kteří šli do financí kvůli manažerské činnosti a po 60 letech furt jenom prodávají, že nemají žádný tým. To pak nedává smysl, ale... Ty jsi možná předběhl jednu z mých otázek, kterou jsem ti chtěl položit, a to je to, že dneska se to dá dělat moderně. Tak my jsme se poznali hlavně kvůli tomu, že ty jsi vidět na internetu a teď na internetu je vidět i celá řada jiných lidí z MLM, ale já si myslím, že na internetu dělat MLM, tak to není o tom, jako používat ty samé praktiky, jako používali lidi, ty klepači na dveře a otravovači. A ty tam jsou na tom internetu, ty jsou vidět hlavně na Facebooku nebo v různých diskuzních fórech. A ty jsi to vzal úplně za jiný konec. Tak jak ty vlastně dokázal si v té vaší společnosti, tak si dokázal to, že si předběhnul třeba i lidi, kteří jsou už v té firmě díl, než seš tam ty. A mohl by si říct, jak se ti to podařilo a jakou roli právě v tom sehrálo to působení na internetu, respektive co si na tom internetu začal dělat jinak? Děkuju za otázku. Ono v podstatě ten vliv technologií, myslím, že dneska ovlivnil naprosto každé podnikání. To nějak je to ve financích, kdy v podstatě to, co dřív dělalo celé ředitelství, dneska udělá jeden srovnávač. Tak já jsem pochopil, že síla sítě roste počtem uživatelů. To znamená, že se orientuji hlavně na rozšiřování té sítě, na rychlý rozvoj té sítě. A tím, že mám produkt, který lidé kupují sami od sebe, tak se neorientuji tolik na prodej těch produktů. A tím, že jsem se velice rychle uvědomil, že někoho někam zaregistrovat, někoho k něčemu v vozovkách upsat, to není složitý.
a něco z toho člověka vychovat, aby z něho něco bylo, aby si on vydělával, to už jako tak lehký není. Takže já jsem tam využil internet a teď mám poměrně unikátní vzdělávací systém, který mi umožňuje ty lidi rychle vychytat a rychle je učit, aby v té práci prospívali. Já jsem se zaměřil nikoli na prostě teleshopping, na propagování produktu a dělat ze sebe prostě šaška na internetu, ale spíš sdílím své know-how, ukazuju nějaké postupy, které fungují. A dneska je mnoho lidí, kteří mají dostatečně velkou vnitřní motivaci. Ale chybí jim třeba strategie, postupy. Takže já nejsem nějaký motivátor, ale spíš lidem říkám, co funguje. A oni už vidí, že to, má, že to opravdu funguje, že nekecám. Tak si nechají zjistit další informace o mně a třeba často se mnou navážou lidi, kteří už byli v nějaké síti, ale často byli prostě jenom v takové, já říkám to spíš, byl jenom přímý prodej. Takže marketing moc ne. Takže já jsem využil internet vlastně k budování osobní značky, získávání kontaktů a zrychluje mi to vzdělávací proces. Mm-hmm. A ty budeš mít v týmu teda určitě taky lidi, kteří si budujou ty svoje týmy, to znamená těm lidem, kteří budujou svoje týmy, tak těm pomáháš taky v tom, co děláš ty, nebo jak to potom dál funguje? No vlastně já těm lidem fyzicky pomáhám vytvořit ten první tým. Máme v týmu v biznise model, kde nějaké pozice, která se jmenuje junior manager, člověk dostane od firmy auto, možnost k odběru na osobní používání, je to auto. A můj první cíl je to člověka dostat sem, aby vlastně měl výsledky pro okolí i pro sebe. To dělám offline, to znamená schůzky, pomáhám ty lidi nabírat a dělám po internetu. A vlastně ty lidi můžu do celé hloubky využívat můj vzdělávací systém. Plus je vlastně učím, aby se co nejdřív osamostatnili a vytvořili si vlastně nějakou kmenovou buňku. Proto byť jsem původně říkal, že se nehnu z Prahy, a dneska už dělám prostě v 10 městech, v několika státech. Takže hlavně ty lidi dostanou prostě vzdělávací systém na klíč, že do toho napojí partnery, že nemusí nic vymýšlet. Mm-hmm. Kolik máš teďko lidí v týmu? Dobrá otázka. Jestli to není tajný, samozřejmě. No, není to tajný vůbec. Teď v 8 měsíci bylo aktivních, to znamená, že si objednali ten měsíc, tuším 800. 800? 800 aktivních ten měsíc, to znamená, to je to daleko větší, ale tím, že nemonitoruju mrtvoly. Nějakých 800 aktivních lidí minulý měsíc. Jo. A jak dlouho jsi budoval takový tým? Já vlastně pracovně jsem od ledna 2014. 2014 to znamená 4 roky, jestli dobře počítám. Přesně tak. A jak jsi začínal? Mám tým na pozici manažera, kteří mají auto od firmy. A obrat té sítě je kolem 20 milionů. To je asi dost peněz. To je asi dost peněz. Jo. Hlavně je zajímavé to, že veškeré produkty jsou rychloobrátka, to znamená opakovaná provize, jak pro ty lidi, tak pro celou, vlastně celou tu síť. To znamená, my opakovaně prodáváme stejným zákazníkům, což je velká výhoda, že člověk nemusí neustále někoho v vozovkách honit. A 70% obratu dělají stávající partneři vlastní spotřebou. Že když ty lidi nedělají aktivně obchod, jenom kupují pro sebe, tak ten tu si to královsky uživí. Mm-hmm. Jaký byl tvůj začátek? Já si představuju, tak jako když se rodí takovýhle úspěšný člověk, tak prostě musí mít to štěstí, že ten jeho první šéf prostě skoro bůh, že prostě je to hodně šikovný člověk. Jak to je? Jak ty jsi začínal? Já jsem měl na tohle štěstí. Jdám s člověkem, kde máme vlastně rodinná vazba. Takže od prvního momentu tam byla důvěra, viděl jsem, že ten člověk, který tu práci umí, 25 let historie, ale on je plus minus tvůj ročník, to znamená stará škola, staré postupy. Takže byl mým mentorem, trenérem, ale veškeré postupy, které dneska fungují, jsem musel úplně znova vyvíjet od nuly. A já byť dělám hodně po internetu, tak si nemyslím, že dneska internet za někoho udělá práci, takže já studené schůzky, to znamená studené hovory, telefonování, mám poměrně jednoduchý způsob, jak si tu práci zkrátit a dělám už jenom ne schůzky pro schůzky, ale už dělám hovory, kde z toho člověka profiltruji, že mám systém na telefonování, doporučení, systém na sociální sítě. Když jsem tenkrát začínal,
Tak prostě, já jsem v Praze pár kontaktů, já jsem se nastěhoval nějakou dobu zpátky, já jsem nikoho neznal. Takže jsem se našel kontakty na internetu, já říkám dneska, LinkedIn a Facebook jsou nové zlaté stránky. Našel kontakty a šel jsem telefonovat. No tenkrát to byl ještě Western, než se to všechno vymyslelo. Ale no, tím způsobem, já jsem začal internet používat až pro vzdělávání, já jsem ho nepoužíval na nábor v začátku. Jo, jo, jo. Možná nás poslouchají nebo dívají se na nás teďko lidi, kteří tohleto vysílání je určené hlavně pro finanční poradce. A možná se na nás dívá někdo z těch finančních poradců, doma partnera, který zrovna teďko třeba přemýšlí o nějaké změně. Tak když by si jim měl tadyhle těm lidem říct, hele, pojď vyzkoušet tadyhletu alternativu, tak co by si měl za vzkaz pro takovýhle lidi, jako proč se do toho pouštět, co tam najdou, a nebo i na druhé straně, čím by si jim to rozmlouval, pro koho to není, nebo jaký očekávání tam nebudou naplněný. OK, tak v první fázi, to říkám i v telefonu lidem, že ať první jenom získají informace, ať to neberou, že kontaktovat se se mnou znamená, že už je ruka v rukávu. Takže když by to někoho zajímalo, nebo cítí, že v životě by něco mohlo být třeba jinak, mám nechat na sebe nějaký kontakt, napojení? Jo, úplně v pohodě. Jo, nespám dobře, takže kdyby se někdo chtěl se mnou spojit, nebo chtěl si o tom samou popovídat, o té situaci, tak může jenom jít na stránku www.jiřišedek.com/PavelFara. Tam je kontaktní formulář pro vás. Já osobně se s vámi spojím po telefonu, to znamená, nebojte se toho, to, že se mnou spojíte, neznamená, že už se něco děje. Ale často je to jenom prostě o té věci vědět. Když to přijdu na sebe, já jsem o tomhle biznise, který dneska dělám, věděl x let. A vůbec jsem tomu nevěnoval pozornost. Ale měl jsem to prostě, já říkám, někde v šuplíku. A když ta situace přišla, tak jsem věděl, po čem sáhnout. Takže nebojte se získat informace. A víte, on je rozdíl oproti tomu, co dělám já. A ve financích je velký rozdíl v tom, že tady nejsou peníze jakoby rychle. Tohle je podnikání. To znamená, aby se neočekali prostě výdělky, jak ve financích během první měsíce, ale naopak výdělky jsou tady daleko trvalejší, setrvačnější. To znamená, chvilku trvá, to musíš budovat, ale jakmile se vybuduje a začne to fungovat, ten svůj marketing, tak by vám ty výdělky vyrazily dech. Vím, že lidi z financí jsou zvyklí na vysoké provize, na vysoké marže, ale my neděláme vlastně jednorázový biznis, ale u nás klienti kupují roky. A pak, když se ty provize rozmělní, tak to je pak radost. A hlavně máme zajímavý model v tom, většina firma má vysoké nároky na vlastní produkci. Tím, že oni ví, že ta sítě je o managementu, tak u nás takové, nejsou tak tvrdé podmínky, jako jsou třeba ve financích. Tak díky za to. My jsme si naplánovali na to naše povídání cirka půl hodinku, to je asi za námi. Já možná ještě jednou pro ty, kteří přišli později, tak sledujete rozhovor se mnou a s Jirkou Šetkem a ten rozhovor je na téma, jak jde dohromady MLM a finanční služby. Já mám zkušenost s obojím, i s tím MLM, i s těma finančníma službama. Dospěl jsem k závěru, že finanční služby a MLM úplně nejdou dohromady, ale to je můj pohled na věc. Možná, že každý to má trochu jinak. V každém případě já jsem Jirku Šetka poznal v situaci a v době, kdy já sám posílám vzkaz obchodníkům, hlavně finančním poradcům, který je o tom, že žijeme v době, která prostě se vyvíjí a lidi budou čím dál tím míň slyšet na to, že budou atakovaný různýma nabídkama typu kup si ode mě to nebo ono. A čím dál tím víc se budou lidi a obchodní vztahy utvářet v tom prvním momentě na internetu. No a protože já sám tady těm věcem věřím a vyvíjíme různé technologické pomůcky, které tomu pomáhají, tak jsem se s Jirkou Šetkem domluvil na to, že pokud by někdo chtěl zkombinovat ten digitální svět a MLM, takže vám dám společně s Jirkou Šetkem i věci, které nejsou úplně veřejné, informace. A k tomu Jirka udělal
udělal dotazník, kontaktní formulář na stránce. Mohl by si ho ještě jednou říct, Jirko? Ta stránka je www.jiřišedek.com/ a Pavel Fara. Tak a tam na tom kontaktním formuláři, když necháte vzkaz, tak Jirka vám vysvětlí všechno kolem MLM a já vám k tomu přidám informace o tom, jak tady pro tu činnost využívat digitální technologie. Jirko, co říct závěrem, než se rozloučíme. Mě napadá jeden vzkaz za sebe a jedna otázka. Ten můj vzkaz je, že čím je člověk starší, já to sám na sobě cítím, tak tím hůř se mu dělají rozhodnutí typu změna. Prostě něco strašně dlouho děláš a i když cítíš, že to třeba nefunguje tak dobře, jak by mělo, tak ti dá hodně práce prostě to změnit. A my teďko ve firmě vyvíjíme, nebo začínáme vyvíjet jednu věc, která slouží v online marketingu. Já nechci úplně předbíhat v čase, protože chceme tu věc ukázat, až budou hotový. A vím, že třeba to moje rozhodování k tomu, aby jsme se do něčeho takového pouštěli, tak dřív byly otázky sekund. A teďko prostě o tom přemýšlím dny a strašně dlouho trvalo, než jsme se domluvili, že touhletou cestou opravdu půjdem. Něco podobného tak prožívají určitě i lidi, kteří dělají teď finanční služby a cítí, že už to nejde tak, jak to šlo dřív. A tam si myslím, že platí to samý. Čím je člověk starší, anebo možná ještě líp, jako čím díl člověk jede v těch kolejích, ve kterých je, že to nemusí být ani o věku, tak tím hůř se mu prostě z těch kolejí vystupuje a dělá něco jinak. Co by si poradil lidem v takovýchhle situacích, kdy prostě jo, nefunguje mi to tak, jak prostě bych předpokládal, nebo tak, jak to fungovalo dřív. A co teďko s tím? Těžko radit, já jsem taková situaci nebyl. Já bych možná i ne těm, co už to trvá jako deskopce, já říkám i pro ty, kde už to není super, už je to jenom dobrý, tak já říkám zavčasu se dívat po dalších biznisech. A člověk nemusí nic měnit. V první fázi jsou strategie, a já mám pro ty proces zpracovanou, jak vlastně to dělat souběžně. Aby ten člověk nezhodil u okolí, nepokazal si pověst a naopak to prezentoval jako výhodu. A když už člověk dělá finance, tak často svým klientům radí diverzifikovat. Rozdělit své příjmy, rozdělit své biznesy. Tak když už člověk má dovednosti, má kontakty, má zkušenosti, proč nedělat ten samý biznis, akorát v jiném oboru? Takže možná ta rada prostě pojď se s někým, kdo to umí, kdo to těm věcem rozumí a už tohle přirod s někým prošel. OK, tak jo, díky. Než se rozloučíme, tak úplně na závěr ještě jednou zopakuju, pokud byste chtěli od Jirky informace o tom, jak se zakousnout do MLM jinak než ve finančních službách, třeba pro vašeho partnera, a dostat k tomu ode mě pár rad ohledně online marketingu, jak do toho zapojit online marketing, tak jsme společně s Jirkou pro vás vytvořili kontaktní formulář, který je na adrese, kterou Jirka ještě jednou řekne. jiřišedek.com/Pavel Fara. Jo, a tam když prostě necháte na sebe kontakt, tak dostanete pár tipů od Jirky, co se týká MLM, a jeden tip ode mě, co se týká online marketingu a propojení právě s tím síťováním. Takže Jirko, já ti děkuju za to, že jsi tady s námi byl. Díky ti za to, že jsi odpověděl úplně na všechno, na co jsem se tě ptal. A ty tvý odpovědi byly smysluplný. Já si myslím, že určitě se tady najde pár lidí, kterým dali ty odpovědi nějaký nový rozhled nebo nový pohled na to, jak vnímat finanční služby a MLM. No a těším se, že se s tebou potkám ještě někdy jindy, ať už takhle na dálku, Rokycany Ostrava nebo naživo. Pavel, děkuji za pozvání. Jsem nedostal příležitost něco k tomu říct, že mě takhle vnímáš jako autoritu v tom oboru. A přátelé, pro ty z vás, kteří váhají si ten kontaktní formát plnit nebo ne, víte, co nejhoršího se vám stane, že se mnou uděláte 50-minutový hovor po telefonu. Nejhoršího stát nemůže. Tak případně na viděnou, naslyšenou, povlečím se zase na osobně někdy. Přátelé, hezký den, ať se vám daří. Ahoj.
Tak jo, díky, měj se, Jirko, ahoj a s vámi se taky loučím. Užívejte si to.